nic, protáhlo si nohy. Vydal se do ulic, do vesnic očuchávat rohy. Vydalo se do ulic, do vesnic očuchávat rohy. To jsou družstva. A jednotlivci, jednotlivci vlastně znamená za 14. Družstva můžou být od 12 do... Jo. Čuchá tady, čuchá tam a pot zase prdí. Uviděl ho jeho pán, krový jád rozteklil se k smrti. Uviděl ho jeho pán.